Pátek 13. je pro někoho smolný den. Pro hasiče je to však jednoznačný impuls k uspořádání dne otevřených dveří v konkrétní hasičské zbrojnici. Také v Hlučíně se drží této tradice. A všichni místní, ale i lidé z okolí si měli možnost prohlédnout prostory místní hasičské stanice. Na ukázku nabízíme tady techniku, která tady je, to jsou cisterny, výšková technika, pak je tady člun, technický automobil, samozřejmě i vybavení dobrovolných hasičů Hlučín. Přišli jsme se podívat na hasiče, něco nového se dozví děcka a mají to rádi, mají tady taťku, tak se přišli podívat. Je to dobré, aby i ty děti viděli tu techniku. No tak je to hodně moderní technika pro dnešní dobu, vlastně, aby ti hasiči mohli vyjíždět k čemukoliv, že? No, každé vozidlo má svého určeného strojníka a ten podá odborný výklad. Jak malým, tak teda i tím velkým, tak aby to pochopili vlastně ty odborné terminologie. V odpoledních hodinách se zde sjeli velitelé jednotek dobrovolných sborů na společné setkání. Je to předání poděkování generálmajora inženýra Štěpána za účast na záchranných pracích při povodních květnu a červnu 2010. Tento počin byl ze strany profesionálních hasičů upřímným poděkováním. Jedná se o poděkování za aktivní práci při povodních a i jiných činnostech, za což jsme velmi rádi, že nám pomáhají jako profesionálním hasičům, protože bez jejich činnosti u většiny zásahů si nelze naši činnost představit vzhledem k našim počtům. Tato událost byla jasným důkazem, že spolupráce mezi profesionálními a dobrovolnými hasiči je na velice dobré úrovni. No tak je to pro nás velký dík, že jsme dostali to poděkování. Tak potěší to, že byla uznána naše práce. My děkujeme hasičskému záchrannému sboru, jelikož při povodních jsme pomáhali jak naší obci, tak potom v následných povodních v Boleslavicích, takže děkujeme tímto hasičskému záchrannému sboru, že si vzpomněl a ocenil tak práci dobrovolných hasičů vlastně tady z celého okolí, kteří zasahovali u povodní, ale zasahují i u jiných událostí, ale tohle bylo hezké poděkování. Práci dobrovolných hasičů hodnotím momentálně v dnešní moderní době už velmi kladně z toho důvodu, že už jsou dost seznámeni se svou moderní technikou, znají v podstatě zásahy, u kterých jsou využíváni a používají ochranné prostředky, které jsou schválené. Z Hlučína Markéta Jeníková.